Ahoj, pizza, hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 za naše let's play za trpaslíky. Dneska to bude takový asi bitevní díl, pár bitev nás tu čeká a první zřejmě uděláme tady rovnou. Máme tady Ludreda s docela silou pěchotou a jízdou a dělostřelectvem a nějakými těmi troly. Jsou to trolové, jo. No, to je hodně pěkný, že si přivedl takovouhle armádu, ale myslím, že Gomrund a Thix Coulson budou mít své, co k tomu budou chtít říci. A přemýšlím, koho dám jako podporu, tebe dám jako podporu a tebe dám jako hlavní armádu. Sice máš polámaný lamače, ale jsi zkušenější sám. Takže takhle. Jop, a my si to zabojujeme upřímně. A dáme to tobě, protože chci, abys byla hodně mobilní. A dáme to, komu to dáme? Podpoříme naše horníky. Tak. Bude zase na pláži, ne? Bitva někde. Víceméně, ano. Taký duny písečný. Dobrý, jdeme na to. Automatika by nás taky asi úplně nezabila, ale... jdeme bojovat. Jo, takhle až takové jakési údolí. My přijdeme z této strany. Dosah našich katapultů... je za jejich zadními liniemi. Oni nás budou chtít... Víte co? My se stáhneme. Oni po nás půjdou. Jejich střelci teda asi... ty nemáš dozor na úplně nejlepší pěchotu, kamaráde. Jejich děla teda asi úplně nejsou to nejlepší, co... chci mít takhle proti sobě na dálku, ale to asi není nic, co bychom nemohli zvládnout. My si tady přichystáme nějaké naše... Lamače bych mohl dát... Přemýšlím si dát do středu, ale já nechci dávat do středu. Úplně, jo. Nechci je mít jako středovou, dáme trojřad. Jako takovou tu jednotku přímo uprostřed té bitevní vřavy. Asi úplně nemyslím, že zrovna něco, co by lamačové měli dělat, aspoň ne teda u mě. Vás dáme semhle. To víš, že bude vítězství naše, to víš, že jo. Co ty jsi zač? Ty jsi mistr boje zblízka. No tak budeš mistrně bojovat zblízka. Se mi líbí, když jsou takhle vyrovnaní. To se mi fakt líbí. A vás necháme zde. Vás necháme zde. A myslíte, že když je dám sem, že uvidí? No, nemají střelce, takže mi to asi víceméně jedno. Zahájíme bitvu. Nám dorazili posily, oni samozřejmě jakožto válečníci chaosu půjdou proti nám. To jako můžou pálit už, nebo co jako? Kam je až ten dostřel? What? OK. Hoši, vydržte, tady se nám nějak srocuje dav. Tady je máme. Pojďte sem.
Pojďte sem. A to zatím si necháme bejt. Vypadá to, že tohle si nevšimli, anebo jim je to jedno. Já potřebuji, aby získali, budeme muset vydržet pár zásahů z děl, aby získali dostatečnou mezeru mezi nima. Protože ta jízda se může taky velice rychle vrátit a trošku nás... Trošku by nás to mohlo mrzet. A... Jo. Ne, naše katapulty pálí, výborně. Vy byste mohli jít sem, hle. A... Tahle armáda by mohla se přesunout před trošku. Oj, au. Vedle, vedle. Paráda. A zkuste pálit. Zkuste soustředit palbu tady na ten střed. Se přesuňte sem. Se přesuňte sem. Kde máme ty... Pojďte sem. Jo, a tady nám jdou... Tady nám jdou jezdci, ty dáme ale semhle. A máme ještě katapult. Jo, vy už pálíte. Tak pojďte. Nemusíte jít zase tak daleko asi. A zkuste to napálit hezky do nich. Výborně. Půjdeš sem, budeš držet levé křídlo. Už mají, myslím, že dostatečnou. Jo, ale Lord se jim vrací. Lordovi se nechce do boje. Tady se mě snažíte jako co, pánové? Tady se mě jako snažíte co, jako? Soustřiďte palbu na ten jeden. No, rovnou s vámi zautočíme. Tak. Počkej, ty máš bomby, ne? Ne, ty máš tohle. Co na to řeknou trolové? Tak, nevím, ale soustředíme palbu na troly hezky. Vysem. Tahle jízda nás tady trošku proklepává, to ať si proklepne, co chce. Palte na ně. Tak. Ne, vydržte pozici. Napálíte to. Pálíte to do nich. Jep, to se mi nelíbit. Pojďte zblízka. Tyho kouzla jsou nebezpečná. Tak. A ty půjdeš sem hezky na ně. Vy si ho dáte. Tak kde je ten druhý regiment? A samozřejmě ten druhý regiment nás objel, to víte, že jo. A ty. Vy byste mohli zaměřit tenhle ten. Tady se to hezky šrocuje, tak. Vy děláte něco? Ne, vy zůstaňte. Pojďte to obejít. Zpět, trpaslíci! Držte pozice! Palte! Zpět. Pal. To byl zásah do vlastních řad mimochodem. Od nich. Ta munice.
masakr. Chtělo by to ale i tady něco podobného. Kanon mi zničili, parchanti. Vrať se zpátky. Výborně, doražte teďka tyhle. Hele, jejich lord, kde máme našeho? Pojď na ně. Odpal to! Nice, do nich. Kazuk. Easy peasy. Vypalte sem, tohle ta jízda je docela nebezpečná. Evidentně jeden regiment našich pišáků proti těm městcům. Naše zadní řady trpí. Zpět. Tak, zdrhají. Výborně. Dauí, útočte. Aně, před trpaslíku. Rozkmitej ty své malé nožičky a doženě. A vrajte se zpět, tak. Ještě se nechtějí vzdát. Furt tohle, no. Dělej. Oni se prostě nevzdávají, to je to na tom to nejhorší. Galenci katapulty a ta bitva pak trvá zbytečně takhle dlouho, jako to prodlužuje. Jo, on už nemá skoro nic, ale stále bojuje. 74, 73, 70. Ono není schopen zabít. Na blízko je to asi docela tragédie, co? A ono to tady totiž nefunguje takhle, útok zblízka 35 jenom. Většinou bylo fajn je jenom řekněme dát na blízko, protože člověk zaměstnal tu posádku a ona nebyla schopna střílet, ale u těch to prostě funguje trošku jinak. Oni... OK, budeme bojovat ještě zase hodinu proti těmhle s těm. To jsou šutry pořádný. To je ten náš lord. No, hurá. Tohle mi přijde absolutně zbytečný. Tohle mi přijde trošku až jako chyba v designu. Jo, udělali paseku největší, 60-42, a lord jejich udělal paseku, ale to byl kouzlama, ne bojem, kouzlama, naše katapulty taky udělali solidní řeš, zkušníci, horníci jsou docela slabí proti těm chaosákům, docela dost. Sléři docela udělali paseku, a v čem? V jízdě leda, protože to byl jediný regiment, s kterým bojovali. Zajímavé, dobrá. Přišli jsme o nějaký regiment? Nepřišli jsme o žádný regiment. Ani o katapulty, ani o... Ne, ani o to. Krása. Bohužel armáda ještě nebyla zcela poražena, zničena, rozprášena. Zášť byla odstraněna, přísežné zlato. Já to vlastně hraju po staru, i když už všichni mají nové mechaniky, vlastně si myslím. Nebo nevím, jestli ta umělá inteligence má nové mechaniky a já to hraju po staru. Jo, ale no já vás ne to. On sen.
dělat. Počkej. Ne, sakra, Vlašík. Jo, to nedobije. Hnedka jako z první, řekněme. Jsem měl zůstat u sebe. To byla trošku chyba, nevadí. Tak, a to byla jedna bitva. A druhá bitva nás čeká tady, proti tomuhle. Archaon navždy vyvolený. A jo. Zajímavá armáda. Hodně válečných vozů. Obři. Opět pekelný kanóny. Těžká pěchota. No. Kdo povede naši armádu? Thorgrim či Grombrindal? Já myslím, že Grombrindal. 25. Ano. Tak. Opustíme přepadová postavení. A pojďme zaútočit. Výborně. Až se mi to nechce bojovat a dá to automaticky a pokořit tak úplně Archaena, že mi nestojí ani za to s ním jako bojovat, ale pojďme. Jak bude vypadat bitevní pole naše? Možná se to někdy dozvíme. Docela prostě s jedním kopcem. Tmavý je údolí vlastně, že jo? Nebo kopec? Já si to furt nepamatuju. Uvidíme. My bychom měli být na kopci, myslím. Uvidíme. Prosté to bitevní pole. Jo, mírný kopec. Velice mírný a tady není vůbec nic, takže OK. Opět nám přijdou posily až takto. Opět se tedy zatáhneme trošku. Jakožto trpaslíci vynikáme v obraně. Jo, on má trpasličí válečníky, sakra, já myslím, že má dlouhou vousí aspoň. Ty armády jsou tak... Co mi dělá strašně problém ve Warhammeru je nějaký upgrade armád. My máme jenom jeden katapult, no to je docela tragédie. Nějaký upgrade armád, prostě, když už to hrajete deal, tak samozřejmě tyhle jednotky se, řekněme, obměňují a... Nebo máte čím dál tím lepší jednotky a je docela dobrý asi s nima držet krok, nebo tu s tou armádou držet krok a jednotky obměňovat zavčas. A to já bohužel nějak nedělám. Většinou částečně, protože to prostě nějak jako si to ani neuvědomím, řekněme možná. Ale částečně taky určitě, protože prostě jsem línej to dělat. Je to prostě přeorganizování celý tyhle ty bandy naší asi úplně jako nějak extra nebere. Tak, není potřeba zdvojovat nějak linie, protože nám přijdou posily. Thorgrima dáme na pravý křídlo, Logana na levý křídlo. Takže co nám to přišlo? Přesuníte se. Proč se? To takhle rozdělilo. To jsem úplně nepochopil, nevadí. A jim se nechce, Archaenovi se nechce. Ješulín. Pojď, kamaráde, půjdeš. Ne, já jsem nechtěl, ale to nevadí. Na levém nemáme žádný střelce.
Tak, kdo nám tady zbyl nějaké zbytky? Nezbyl nikdo, ty krásou, okej, okay, tady nám něco zbylo. A pojďte sem, budete pod velením Logana Železňáka. Tak, a tady nám zbyli nějací horníci s náložema, pojďte sem, lec. Aspoň máme čas se připravit, to je v pořádku, to se mi líbí. Děkuji vám převelice. Vy budete přiřazeni zde a vy budete přiřazeni třeba zde, abyste chránili před jízdou a před vozy naše katapulty. Tak, jim se nechcem do boje. To je pochopitelné, že? Jaký my máme dostřel? My nalákáme. Oni nemají žádné střelecké jednotky, teda až na ty kanony. Ty možná po nás budou střílet, ne? Jo, tak ten je fešák. Je škoda, že jsou všichni stejný. Manévruj! To je asi jedno, mají řízené střely. Ale netrefují se. Schválně, vyprovokujeme palbou na obry. První dvě minuly. Wow, to byl zásah. Ale nic moc nám to neudělalo. To je v pořádku. Au, to už bolelo víc. Jim se nechce do boje. Dobrá. Dobrá. Uděláme to jinak. Když oni nechtějí do boje, rozhýbeme tuhle trpasličí mašinu my. Rozhýbeme to, pojďme všichni do boje. Trpaslíci se dali na pochod. Spojené trpasličí armády proti hordám chaosu. Jo, možná bych měl ale ještě trošku si tady pohrát s těma svejma, protože oni dostávají docela na kokos. Jo. Ale už to vypadá, že jdou po nás. Milí katapultníci, jste v dosahu? Jste docela v dosahu. Skoro. Tak pojďte dosahovat. Vedle. Pojďte se... Ne. Vy stůjte, pánové, nevím, kam byste se rozhodli, jakože půjdete, ale... Dobře. Vyměníme si pár šutrů. Au. Tak pojďte, nebojte se. Nebojte se, bude to bolet jenom chvilku. Nechce se mu. Tady mimochodem jsem se chtěl podívat na jednu věc. Jop. My stále střílíme ty gobliny přivázaný k těm šutrům. Mě by jenom zajímalo, kde je bereme. A hlavně, jak je skladujeme. Ale je to super. Změňte cíl na pěchotu. Změňte cíl na obry.
Změňte cíl na pěchotu. Výborně. Formace. Jízda nás bude zase objíždět. Nechť nás objede. Tady dostáváme trošku na frak. Od katapultu. Nevadí. Vás spíš přesuneme asi semhlec. Kej baťužek. Já sice bych měl ovládat, ale mně se to tak líbí. Ach jo. Ne, zautoč tam blízko. Zpět. Mně se to tak zatraceně líbí, že to prostě není možný. Tady mi zase zajeli do těch lidí. Heleme se, kdo pak to tady jde? Krombrindale. To je trošku klikatý, ne? To je lepší. Grombrindal jde na něj. Ne, Thorgrim! Je můj, já ho zabiju. Paltena obra. Skolte obra. Skolte tyhle parchanty. Palte na něj, jasně. Jo, vypálíte na něho, to je krásný. Tak vy zatím asi nic nedělejte a šetřete. Vy vpřed na něj, ty udělej zbroj, jasný. Vy vyražte vpřed, vy podpořte, vy zautočte na ně. Vy vyražte vpřed a můžeme se zase na chvilku jít kochat. Juhu. Oh, Slayeri šli na Archána. Haha, to je jich práce. Proto žijí. A tak chtějí umřít. V boji. Kde je Thorgrim? Teda Grombrindal. Se někde zase, chudák. Jak jsme na tom? Před. Hele, vy bráníte úplně blbě, pánové, ale... Kde je Grombrindal, sakra? Pojď, musí zabít. Ježíš, tak kde je ta myš? Ta. Šup. Vy se stáhněte. Vám jsem říkal dávno se stáhnout už. Dva trpasličí králové proti splozenci chaosu. A teda čtyři další trpaslíci tady. To je sakra blbá práce tohle. Jo, jejich armáda je víceméně poražena. Zase až na ty katapulty. Teda ty kanóny.
Takže zaměřte svou palbu. Co? Vy jste opustili katapulty? Běžte, běžte, běžte. To šmejda... Ne, nevzdává se. Dobře mu tak. No a ty katapulty prostě dál fungujou. To je voprus. Hele, pojďte přeletět. Jo, tohle už nestřílí. Oni možná spotřebovali... Ne, oni to opustili. Aha, okej. Zajímavý. Nechtěl bych být v jejich... To jsou trpaslíci nebo skřeti? To jsou trpaslíci chaosu. Hoši, přestaňte střílet, jo? Dáte toho posledního. Nemyslíte, že házet na jednoho trpaslíka 20 trhavin je trošku overkill? Možná. Ale bylo to cool. jo. Dobrá. No, jaká sranda bitva samozřejmě. Daleko zajímavější by to bylo s jednou armádou, ale... Proč, že tohle to bylo? Já... Sice ty bitvy nejsou tak jako, že oh, bude to, vyhraju to, nevyhraju to, je to těsný, není to těsný, ale prostě mám takovou přesilu, že si můžu dovolit to úplně neovládat. A spíš se dívat prostě a kochat se. Protože přece jenom ty Total War hry jsou tak strašně krásný a vy stejně, když to člověk hraje buď to na vyšší obtížnosti nebo nemá nějaký, řekněme, přesily v těch bitvách, tak si úplně nemůže užít tu krásu těch bojů a těch bitev naplno. Jasně, jsou záznamy, ale upřímně koukat ze záznamu na bitvu, to je jako koukat na, já nevím, finále mistrovství světa něčem v hokeji, ve fotbale, taky ze záznamu, že jo. To je prostě o ničem, je to, nebo aspoň pro mě vždycky bylo. Vždycky jsem se radši koukal na ten živej přenos, než pak se dívat na ten, na záznam, to je opravdu, No, dobrá, uvidíme, co se stane teďka, protože my jsme vlastně splnili jednu z podmínek vítězství. Nebo jednu z mnoha, ale jako jednu zase jako další. A teď možná bude závod s časem, protože pokud to, jestli to dobře chápu, tak vlastně ten chaos se furt vrací a vrací a vrací. A možná se vrací jakoby rychleji a je jich víc a jsou silnější, že jo. Takže takový tower defense více bejde, když to zredukujeme hodně. My jsme teďka vlastně zabili jeho, nebo zabili, zranili. Tím pádem budeme muset ještě vyhnat ten zbytek, ty frakce. To by snad mělo jít, já nevím, ten jeden, kterýho jsme naháněli v tom norskanském území, je opravdu na mírně vyšší pohyb než my a ježiš, tenhle loading zase trvá, já myslím, že to bude rychlé, stejně jako minule, tak proto kecám přes to. Ne, jsem neměl radši jsem měl mlčet a vystřihnout to. Tak, dobrá. Parchant. Jo, jo. Dobrá. Ano. My musíme ještě tyhle dvě věci splnit. A my musíme... Ty Skaveny. V Lžní hoře. Tohle. Kvíka. Se vyňuchá jedna, ten kvík, to je hrozný. Jo, a tady nás čeká ještě jedna bitva, pokud se nepletu, ale to dneska asi úplně nedáme. Tady čekáme, 4 kola. Takže v pohodě.
Jo, dobrý. Vraťme se k našim králům. Kde jsme? Tady jsme. Tak, my potřebujeme zničit tohle parchanta. Prince Sigvalda Velkolepého. Ten zatím doplnil jednotky a je to docela nepříjemné. Bude to chtít dvě armády na něj poslat. Případně tady říct našemu spojenci třeba jakože znič ho, děkuju pěkně, Kislevanům, jakože znič ho, děkuju pěkně. Můžete se domluvit, pánové, na nich. A ty můžeš třeba zaútočit na něho. Já jako úplně nepotřebuju všechno mít. My můžeme použít tady naše dvě armády, mimochodem. Okryho pekelníka a okryho bouřelama. Okry. Duo okry. Jo. Asi použijeme. Respektive dáme přepad. Kolikže to oni mají na přepad? 25%? Takže dorazíme sem k mostu. A dáme přepad. Já tam, počkej, dojdu tam? Já bych tam došel teoreticky, oj. Gromberindal to schytal, což je docela problém, ale... Pět kanónů, no tak to je... Au. OK, to není hezké. To se mi nelíbit. Jo, my máme málo peněz. Aho, jak to, že máme málo peněz? Nevím, prostě máme málo peněz. Jo. Helejte se, to necháme na příště, protože já možná zaútočím rovnou. Jasně, já se tady dostanu. S tímhle se posunu. A tohle odsunu. Takže tři armády a dořešíme to automaticky. To už můžeme asi udělat rovnou. A... Běž dál. Běž sem. Jestli tam bude kousíček malinký. Není, ale zdrhá. Šulín. Jo. Hele, musíme pochodovej a musíme vytvořit takovouhle zhrumáž, protože on by mohl zaútočit na Grombrindela a ta jeho armáda by asi nedopadla dobře v tom stavu, v jakým je teďka. Co tobě, kamaráde? Co tobě? Ne. Ne, počkej, výzvědy, co bylo to, je šance, že to mi je na prd už. Runy, jedeme runy. Tak, dobrý, helejte se. To je pro dnešek všechno. Dvě bitvy, dvě hezké chaosácké bitvy. A Carcassonne s náma ukončil dohodu. Jo, protože oni jsou z Bretonu. Počkej, to se mi jako tady... Jo, dobrý, v pohodě. S Bretoncema stále máme dohodu. No, spíš se všema, máme dohodu se všema, se kterýma můžeme. Tak, a jo, Carrack Ziflin. OK, my je nepotřebujeme vlastně, že jo? Myslím, že ne, na tu poslední věc. My potřebujeme tu mlžnou horu, to je všechno, jinak ostatní věci nepotřebujeme už, takže... protože to máme vlastně smlouvama, takže to je v pohodě. Jo, už jenom tohle z toho a skejvení. A bude to všechno. Já vám tak prozatím moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Trpaslíky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!